Takhle, s druhým, třetím a čtvrtým příspěvkem celku souhlasím, možná bych tam nejdřív diskutovat, ale mám zásadní problém s prvním příspěvkem. Byly tam možná více nesprávností. První věc, není pravda, že Německo je vývozcem elektřiny, je dovozcem hlubokým. Od té doby, co stavilo jeden elektrární část, tak dovážejí zejména z Francie z jádra, od nás z jádra a z uhlí, a taky dovážejí mnohem větší množství uhlí. Druhá věc, ta si už se souvisí, není pravda, že snižuje emise CO2, naopak je zvyšuje právě tím, jak zvyšuje spalování uhlí, zemního plynu a podobně. Třetí věc, cenu obnovitelných zdrojů energie nedoplácí všichni v Německu, ale pouze obyvatelstvo. Průmysl je od toho osvobozen. A poslední věc jako závěr, pokud jsou v referátu tři hrubé datové nesrovnalosti, tak já ho nemůžu brát vážně. A i když tam může být zajímavé věci a pravdě, tak já musím hodně abstrahovat, abych se protože nějak riskuju vážné chyby, že dělám sám podle něj. Děkuju. Já jenom velice stručně prosil bych něco málo k těm úložištím, která jsou nějak realizována nebo předpokládána v Německu. Já jsem Mikulová, Česká zemědělská univerzita. Já bych se ráda zeptala na vizi, která je v Německu 100% z obnovitelných zdrojů energie. Chtěla bych se zeptat, jestli se tam také počítají například spalování odpadu, využití energie z odpadu jako obnovitelný zdroj. V případě, kdyby to mělo být 100%, jinak by potom ty spalny, kterých je značné množství v Německu, asi byly také potom na obytě. Děkuju. Já využiju toho, že máme všechny tři dotazy na našeho prvního řečníka. Tak bych poprosil Uvého, jestli by se mohl vyjádřit k těm dotazům a připomínkám. Ja, vielen Dank. Ich hoffe, ich habe Sie alle richtig verstanden. Zu den Importen von Strom aus anderen Staaten. Hier habe ich eine Übersicht, dass Moment. Wir seit einigen Jahren, seit der Energiewende im Prinzip ein Export. Ich bin noch nicht da, Sie müssen auf mich warten. Ja, ja, Entschuldigung. Du warst. Es geht um die Stromimporte nach Deutschland. Von Atomstrom aus Frankreich oder Braunkohlestrom aus Tschechien, wenn ich richtig verstanden habe. Takže cena třeba elektřinu z atomových elektráren z Francie a z České republiky. Welche Strom aus der Tschechischen Republik? Braunkohlestrom. A elektřina z výroby, tedy z nedouhelných elektráren, respektive mix elektřiny, tak to je odvedené z České republiky. Wir haben netto seit einigen Jahren einen Exportüberschuss. Aus den Gründen, die ich vorhin erläutert hatte. Das ist eine Nettobetrachtung, absolut aus den einzelnen Ländern exportieren wir natürlich zeitweise Strom und importieren zeitweise Strom. Takže situace je taková, že s těmi, jak vidíme, sousední zeměmi máme výměnu obchodní v tom smyslu, že v některých dobách exportujeme, ale třeba v některých časových úsecích importujeme. Wir exportieren dreimal so viel Strom nach Tschechien, wie wir importieren. Ale v České republiky exportujeme třikrát tolik elektřiny, než importujeme. In dem Sinne ist es zwar richtig, dass auch Teile von Graustrom, nennen wir das, wenn Kohle und Atomstrom und Graustrom auch importiert werden, das ist richtig. Das bedeutet, dass der Mix, das bedeutet, das ändert aber nichts an der Tatsache, dass der Ausbau der erneuerbaren Energien in Deutschland rasant vonstatten geht und erhebliche Mengen CO2 einspart. Ale pravda je, že tedy přichod na zdroje, obnovitelné zdroje energie a výrobu energie z těchto zdrojů razantně jde dopředu a rozhodně už došlo k velké redukci CO2. Seit 1990 hat die Bundesrepublik Deutschland ungefähr 23% der Treibhausgasemissionen eingespart. Znamená od roku 1990 asi 23% skleníkových plynů, emisí skleníkových plynů, už tedy došlo k redukci těchto emisí. Und
die Importe von Atomstrom haben daran einen vollkommen unbedeutenden. A importy z atomové energie z jiných zemí tvoří skutečně jenom velice nepatrnou část dovozu elektřiny. Zum EEG habe ich nicht ganz verstanden, wo das Problem da war. Also ich habe doch davon geredet, dass die Industrie zum Teil befreit ist von der EEG-Umlage. Das habe ich gesagt. Takže já nevím celkem, proč ale došlo k nejasnosti, co se týká zákona, německého zákona, který byl schválen s pokomerciem o obnovitelných zdrojích energie. A sice v tom smyslu, že částečně je průmysl osvobozen od příplatku za OZD. Und zwar in einem Umfang beim EEG nur von ungefähr 5,5 Milliarden bis 6 Milliarden. Wird die Industrie muss nicht bezahlen, ja. Das znamená, že objem úspor, respektive snížení povinných poplatků ze strany průmyslu tvoří asi 5,5 miliardy. Das verteuert den Strompreis für alle anderen 1,3 Cent. Ovšem znamená to, že pro všechny ostatní tímto nařízením nebo tímto řešením se zdražuje elektřina 1,3 eura, to znamená 1,3 cent na kilowatt hodinu 1,3 centu, pardon. Und das ist sehr umstritten und wir denken, dass mehr als die Hälfte der Industrie unberechtigt privilegiert wird. A tato otázka samozřejmě předmětem velké nespokojenosti, velkých rozporů a my se domníváme, že takovéto zvýhodnění průmyslu není oprávněné. Weil sie nicht im internationalen Wettbewerb steht mit energieintensiven Produkten. Protože proto v průmyslu vlastně se nedostává do konkurenceschopnosti, reálné dospravedlivé konkurenceschopnosti s ostatními výrobci a je zvýhodněné. Zu den Energiespeichern, da waren nicht jetzt Endlager gemeint oder so, sondern Energiespeicher, die auf zukunftsträchtigste Option, das nennt man Power to Gas. To znamená, co se týče zásobníku energie, to je vkládání energie do zásoby, tak to je Power to Gas, to je takové řešení, které se preferuje. Dabei wird überschüssiger Ökostrom, zeitweise überschüssiger Ökostrom. To znamená, elektřina, která je v určitých úsecích v výrobě v nadbytku, nadbytečně tedy vyrobená, nespotřebovávaná. Durch elektrolyse in Wasserstoff verwandelt. Se prostřednictvím elektrolyzy mění na vodík. Dieser Wasserstoff kann eingespeist werden ins Gasnetz. To znamená, tento vodík se může vlastně ukládat do plynojemu jako plyn. Oder kann zu Methan verwandelt werden mit CO2 und auch ins Gasnetz angeschlossen. A nebo se může přeměnit na metan pomocí použití CO2 a také vlastně ukládat jako do plynojemu. Ja, damit hätte man auch eine Verbindung zwischen dem Strom und dem Wärmesektor. Tím by se vlastně vytvořilo také propojení mezi elektřinou a potom jeho tepla. Und dieser Speicher wäre praktisch das vorhandene Gasnetz, was sowieso nicht mehr ausgenutzt ist. A tak tento způsob ukládání, zásobování elektřiny, vlastně by se tím využili i plynojemy, které již nejsou potřebné nebo nejsou využívány. Und letzter Satz, das ist, es gibt Pilotanlagen, es ist relativ teuer noch und es hat hohe Energieverluste. Existují pilotní projekty nebo pilotní zařízení, které se teď praktikují. Je to poměrně drahý způsob řešení, ale rozhodně to má budoucnost. Aber Wissenschaft und Technik sind zuversichtlich, dass man so ab 2025 2030 dort auch wirtschaftlich das einsetzen kann. Věda a výzkum jsou přesvědčeny o tom, že do roku 2025, respektive 2030, bude tato energie již tak vyspělá, že se bude vyplácet. Es war nur eine Frage nach Energie aus Abfallverbrennung, habe ich gerade gehört. Was? Verbrennung? Abfall. A ještě tady ta otázka týkající se energie nebo využívání odpadů jako zdroje energie, no? Ja, das spielt in Deutschland auch auf kommunaler Ebene eine Rolle. Takže tato otázka se je důležitá na komunální úrovni v Německu hlavně. Aus ökologischer Sicht sind wir aber eher dafür, die Reststoffe
biologisch-mechanisch aufzuarbeiten? Ovšem, zde je z ekologického hlediska, spíš bychom teď hledali technologii likvidovat tyto zbytkové odpady biologicky-mechanicky. Und nur das, was dort nicht mehr verwertbar ist, das kann dann auch verbrannt werden. A teprve tehdy, když tyto technologie se použijí a už se to nedá žádným způsobem zohodnotit ty zbytky odpadu, tak potom na poslední místě potom spalovna. Also davor steht natürlich die Recycle-Stufe. To znamená, že recyklace je na tom stupni předtím, tady je důležitá. Argumentovat poklesem spotřeby energie a měsíce od roku 90, to je vytírání zraku. Já jsem mluvil o období od odpojení těch 8 jaderných bloků, kde došlo k výraznému nárůstu jak dovozu elektřiny a stalo se Německo pasivní, což nebývalo, tak došlo k výraznému růstu emisí CO2. Je města irrelevantní období 90 až 2011. Das ist nicht korrekt. Sie sehen hier deutlich, dass wir Deutschland, die dunkelblaue Linie, Netto-Exporteur von Strom ist. Das ist einfach nicht korrekt, was Sie erzählen. Prosím vás pěkně, to, co říkáte, není korektní, protože tady vidíte zcela jasně tu modrou linku, respektive tu modrou křivku, že my jsme netto-exportérem. Diese Balken hier, diese blauen. Doch so viele die Menschen, die da kommen, die Spaniki, die Svetle Modre, ano. So, Opečky. Dobře, další. Další série dotazů, tam jsem viděl přihlášené. Dobrý den, nebo mám to předat? Ne, jste se představili a... Dobrý den, Jaroslav. Já jsem energetik a 30 let se zabývám obnovitelnými zdroji, dokonce mám zkušenosti významné z veřejného života, z politiky. A jako takové vidím, že bych chtěl poděkovat všem i nepřítomnému panu Špidlovi, kdo zde zanechali příslušné informace a krásné projevy. Chtěl bych také přispět k problematice a říkám vám následující. Já vidím tu problematiku, že ji nevyřešíme ani tady v Evropě, ani nikde jinde, kromě světových organizací, protože jedna taková podstatná záležitost, bych řekl, že nám tady neunikla a neslyšel jsem ji tady. Totiž to, že nelze bez světové záležitosti, to znamená bez těch institucí, které mají skutečně vliv na obchodní záležitosti, ekonomické záležitosti. Prostě dospět k jednorázovému pokroku, ať v oblasti životní prostředí v Evropě, bez té ekonomické záležitosti složky, to znamená z důvodu konkurence jednotlivých částí světa, nelze bez G7, G20, společnosti OSN a tak dále, dospět k nějakému rozumnému řešení. Vždycky to skončí na ekonomice. Ano. A vidíme to jeden z důvodů, proč prostě třeba i v České republice a Evropa zaostává, že Česká republika, obzvlášť v obnovitelných zdrojích, i když se to nezdá za celou dobu. Slyšeli jsme tady i stesk ze strany zástupce ČSU, že nemáme výrobu. Já se ptám, kdo zaspal. Já osobně, protože jsem původem z ČSU, tak říkám, i když to říkám nerad, ještě se to jmenovalo Česká energetika, ČE, tak říkám, že jednoznačně zaspaly ty organizace energetické, které měly být nosným faktorem financí pro obnovitelných zdrojů a řešit problematika je v odbornosti. A oni nectili odbornost, nectili technické parametry. Dnes nemáme stanovenou tabulku technicko-ekologických, to znamená i ekonomických parametrů jednotlivých zdrojů. Já se ptám, proč? Z důvodu jasný klientelismus. Jednoznačně skupiny, které mají zájem na železu a na betonu. A to souvisí s tím, i co řekl tady pan Špidla, s pracovní místy a se zaostáváním. Tak mají zájem stavět temelín. Já ten temelín postavím, výkon temelína za 365 dnů.
včera Česká republika prohrála v hokeji, že asi. Já jsem to nedodíval se, usnul jsem. Na ledě jste mohli vidět Kyocera v České republice v Kadani. Vyrábí 600 MW čtvrtinu temelina. Krize, ne krize, 600 MW ve fotovoltaice. Mají 3 závody ve světě, v Americe, v Japonsku a ve státech. Nejezdí na žádný veletrh. Neviděl jsem je v Mnichově na Intel Solaru, nikde. Ano. Když namontujete Kyoceru, nemáte problémy s Froniusem, se švýcarským Solarmaxem, je připojíte do sítě, nemáte problémy jako s jinýma záležitostma z této oblasti. Je to o kvalitě, o serióznosti a o přístupu. Velice mě zaujaly samozřejmě projevy pana Špidly i pana Proroka. A musím říct, že rozumný přístup ze strany ČEZu. Je to akorát obecnou informací, které musíte dát dohromady. Je to kolektivní záležitost, je to řada i technologických know-how, za které by se ve slušné společnosti mělo platit. Bohužel to se tady nestává. To je všechno, co jsem zatím chtěl říct. Nemám to více připravené, lépe, z časových důvodů. A tak se omlouvám a děkuju vám. Já se jmenuji Václav Němec a jsem přírodovědec, geolog a posledních více než 20 let se zabývám geoetikou. A přišel jsem bohužel ke konci prvního příspěvku, takže k tomu se nemohu vyjádřit, ale jinak bych chtěl ocenit všechny další řečníky i poslední diskuzní příspěvek a říct něco tedy z vlastní zkušeností této záležitosti. Je potřeba vidět, že my žijeme v období tzv. Megapovodní a jsme asi na začátku něčeho, co je známo v daleké minulosti geologické. Bohužel nebere se to v úvahu a víceméně stále koluje určitý mýtus a podle toho dokonce se řídí i mezivládní panel klimatických změn. Geologické změny do minulosti se berou v úvahu po posledních 100 až 150 let, což 150 let v životě Země je tedy sotva vteřina v životě člověka. Navíc v této oblasti, v této době bylo velice klidné století mezi lety 90. 19. a 90. lety 20. století. Nedaleko odtud si můžete prohlédnout na Novotného Lásce, kam zasáhli povodně z roku někdy 1890 a v roce 2002. A když jsem byl vloni na Mezinárodním geologickém kongresu v Austrálii v Brisbane, tak v Brisbane byla úplně obdobná situace. Asi 1890 a něco a potom 2010, obrovské povodně po takové dlouhé době. Takže tady je jedna záležitost, dovolil jsem si postat dokonce určité poselství i spojeným národům, nevím, jak to bude účinné. Je nutno říci, že já jsem se touto otázkou určité pravidelnosti v čase zabýval už před několika desítkami let, ale třeba v roce 2006 bylo v Římě uspořádáno sympozium a upozornilo se, že bude trvat nejméně 60 let zcela mimořádné období. Když jsem příslušný dokument ukázal na jednom zasedání,
na půdě Akademie věd, tehdy přítomnému někdejšímu ministru životního prostředí Mikovi, tak mě potvrdil, že ten dokument zná, že dokonce, ač on působil pak i v strukturách Evropské unie, takže že tam by to mělo být dokonale známo. Chtěl bych říct, že je tady otázka etiky vědy vůbec. Tady docházelo třeba v souvislosti s aquilským zemětřesením, kobrovským dezinformacím, kde se tady dávaly veliké akce podpisové na obranu nevinných seismologů, kteří řekli, že nelze předpovídat zemětřesení právě v případu Aquily. Tito vědci mluvili úplně proti vlastním pracem, které zveřejnili předtím. A je potřeba říci, což se tedy nikde neděje, že v Aquile existovala přesná předpověď, ano, ale bohužel o té se vůbec nemluví. A je možno předvídat zemětřesení. Takže to je další věc. A poslední, co bych upozornil, je tady potřeba očekávat ještě taky třeba obrovský nárůst nanotechnologie, pokud jsem s nimi mluvil, a skutečně ten další vývoj bude velice geometrickou řadou. Takže je tady spousta nových prvků, na které se upozorňuje, a chtěl jsem tím jenom jaksi obohatit tu diskuzi, že je potřeba se věnovat skutečně těm dalším a neočekávaným nebo pozapomínaným otázkám. Děkuji za pozornost. Jmenuji se Zoro a jsem poslouchal optimistický a realistický přednes tady, tak jsem přišel si tak na takový dva názory. Za prvé, optimisticky se vidí, že to všechno pojede přes obnovitelné zdroje, měl by to 2080 a že ta záležitost s uchováváním paliva je téměř vyřešená, věda všechno udělá. Bylo tady naznačeno například, že se bude měnit ta energie do vodíku, ten vodík se bude měnit do etanu. Nezdá se mi, že jsme skutečně takhle daleko, nejsem zdaleka takový optimista, protože pokud jsem sledoval třeba vývoj pohonu automobilů na vodík, tak i od toho se opouštělo, protože výroba vodíku je relativně náročná, drahá. To je první záležitost. Druhá záležitost je, chtěl bych skutečně s velkou chutí sedět někde nad takovým zásobníkem vodíku, jak na vodíkovou bunou. Teda jsem v Německu byl teda na nějakém takovém zásobníku s normálním plynem. Tak to je, co se týká, myslím si tam, že je klíčový moc tady toho optimismu. Druhá záležitost, která mi příliš jasná není, je ta decentralizace, když jsem i ty názory viděl, že je možné dělat atomové energie, elektrárny pro každý rodinný domek. Pořád si myslím, že pokud budu dělat malé elektrárny, takže mi to finančně nemůže být. Proč se dělá velká elektrárna, proč se ostatně dělá i velký větrník, teda myslím, dělá se proto, že je mnohem ekonomičtější, než jsou tady ty jednotky malé. Čili neříkám to, nemyslím to, jako že by to bylo, že by někde nemohla být nějaká malá elektrárna, jistě na nějakém rodinném domku, bude to dobrý, ale nevidím to jako nějaké jednoznačné řešení decentralizace zdrojů. Co se týká toho, co říkal pan Špidla, s tím, že bychom se měli chytit tedy těch technologií, třeba výroby panelů, kdybychom to zjednodušili, výroby solárních panelů. Je to sice taky krásné, ovšem zase právě v Německu jsem velmi nepříjemně zažil ten případ,
že se vrhla firma na výrobu solárních panelů s velkou prostě perspektivou, nadšením, no za dva roky to bylo v Číně, takže ono se s tím zajištěním těch pracovních sil, no nevidím příliš růžově. Co se týká tedy těch referátů, tak myslím, že tady se mi velmi líbil pan Hlaváč, který se mi zdál na zemi s těmi svými úvahami. A ty Kondraťovy cykly jsou taky dost pěkně zajímavá věc. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Martin Vojtl a já bych tady rád zareagoval, nejprve poděkoval panu Vitovi za velmi zajímavou přednášku, která potvrzuje to, co už řeknu dva roky víme. Byl jsem před třemi nedělemi na podobném setkání na Bolšaftu v Berlíně, kde se tato věc diskutoval taky. Takže ta linie prostě pokračuje a říkám jim houšť těmto informacím a tímto názoru. Jenom bych chtěl tady možná prohloubit informace a téma Power to Gas, naše firma už rok pracuje a spolupracuje s německou firmou, která vyrábí z elektrické energie ne vodík, ale zemní plyn a dokonce i benzín. Technologicky zpracovaný je, nyní pracujeme na business case pro Českou republiku a ten projekt by měl být v roce 2014 nasazen v Ostravě a mimo jiné by měl řešit některé lokální energetické věci, situaci a pokud jde o přednášku pana Špidly, 100% souhlasím a myslím si, že právě Energiewende a Power to Gas právě v Ostravě může všechny tyhle ty věci, sociálně politické i zaměstnanosti, prostě vyřešit. Ten projekt máme prostě postaven, tady bych 3 hodiny mohl přednášet, ale jenom takto krátkou suvku. A poslední asi notická informace, tak ten směr fotovoltaika a obnovitelné zdroje není samospasitelný, ale je to takový první rychlostní stupeň k tomu, abychom dosáhli energetické soběstačnosti a nějaké stability v energetice. A do závorky uvedu, že jsem absolvoval ten ČTU, který je tady elektroenergetiky a taky jsem člen představenstva fotovoltaické asociace. Děkuji. Děkujeme a teď dáme možnost našim řečníkům, aby se k tomu vyjádřili. První se přihlásil Uwe, takže prosím. Já vielen Dank. Zum Thema Optimismus und Pessimismus zuerst. Mitte der 90er Jahre gab es eine Anzeige von RWE, von einem großen Kohlekonzern. In der Zeitung. 90. let uveřejnila velký energetický koncern RWE inzerát v novinách. Es wäre technisch und wirtschaftlich unmöglich, einen höheren Ökostromanteil als 2 oder 3% zu haben. Že ekonomicky, jako je to prostě nemožné hospodářských důvodů nebo z ekonomických důvodů dosáhnout podílu ekologických zdrojů energie na výrobě elektřiny vyšší než 2-3%. Wir haben jetzt 23%. A nyní máme 23%. Sämtliche Prognosen, nicht nur der Verbände, nicht nur der Bundesregierung und der Wissenschaft. To znamená veškeré prognozy, nejenom spolkové vlády a vědy, sondern auch der Verbände der erneuerbaren Energien selbst. Všech svazů, které jsou združeny, nebo kde jsou združeny výrobci obnovitelných zdrojů energie. Wurden von der Realität weit übertroffen beim Ausbau. Weit. Tak vlastně, když začali budovat tyto způsoby výroby, tak byli překvapeni, jaká byla nakonec realita. Ta realita překročila veškerá očekávání. Sozusagen die revolutionäre Sprengkraft des erneuerbaren Energiengesetzes wurde immer unterschätzt. To znamená, že to byl vlastně takový opravdu revoluční náboj, který se skrýval v tom novém zákonu o obnovitelných zdrojích energie. A vůbec se nečekalo, že bude tak, že to bude takový ten slek. Ebenfalls die Kreativität der Ingenieure. A to znamená rozhodně také to dokazuje kreativitu inženýrů. Zur Wasserstoffbombe. Co se týče té vodíkové bomby.
Es ist ein Unterschied, ob man Wasserstoff in mobilen Einheiten verwendet oder stationär produziert. Je to velký rozdíl, když pokud používáte, nebo v tom, když používáte vodík v mobilních nějakých nosičích, anebo jako stacionární úložiště. Hier geht es um eine problemlose Einspeisung von 8% Wasserstoff ungefähr in das sowieso vorhandene Netz. To znamená, že tady se jedná o ukládání vodíku, který byl tedy z 8% pouze uložen, ale do sítě, která už tady je, do stávající sítě, a to je naprosto neproblém. Krásné cíl. Zur Wirtschaftlichkeit ist es... Das hat heute noch keine Rolle gespielt, aber die Wirtschaftlichkeit von Kohlekraftwerken und Atomkraftwerken wird dadurch erkauft, dass die externen Effekte nicht bezahlt werden. To znamená, ono to zatím nebylo takto nikdy spočítáno nebo nepočítalo se s tím ovšem. Veškerá hospodárnost tradičních výrob elektřiny z uhlí a z atomu vlastně se počítaly jenom čisté náklady. Nikdy se do toho nezapočítávaly externí dopady, externí následné náklady, které z této výroby vyplývají. Und das ist nicht nur der Klimawandel und das ungelöste Endlagerproblem, was noch Generationen teuer bezahlen werden. Es ist im Falle der Braunkohle auch ein großes Problem des Wasserhaushalts, zum Beispiel in den Regionen, wo Deutschland jetzt Riesenprobleme hat und das kostet Milliarden. A další problém třeba je těžbě hnědého uhlí a následem spalování je, pokud tam se vyskytly v těchto hnědouhelných vytěžených pánvích obrovské problémy s dostupností vody, protože se změnila hladina spodní vody a to jsou obrovské problémy, které v Německu máme. Nichtsdestotrotz brauchen wir auch große erneuerbare Energieanlagen, aber vor allen Dingen dezentral kleine, um überall die Wind und Sonne abzuernten, wo er gerade weht und wo die Sonne scheint. Ale nezávisle na tom, že potřebujeme samozřejmě velká zařízení na výrobu energie, těch obnovitelných zdrojů, samozřejmě velké fotovoltaické parky a tak dále, potřebujeme také a zároveň decentrální malé výrobní energie, a sice lokálního charakteru, tam, kde vlastně ta energie vzniká, kde je k dispozici, kde to slunce svítí a podobně, nebo vytrvalé. Und das letzte Problem ist sehr ernsthaft, nämlich die Abwanderung von Solarfirmen, nicht die Abwanderung, der Konkurs etlicher Solarfirmen in Deutschland. A dalším problémem, který zde byl osloven, a sice to je ten konkurs, který bohužel zažili někteří výrobci solárních panelů v Německu. Hier ist Deutschland vom eigenen Erfolg gefressen worden. Tady vlastně Německo, tak říkajíc, doplatilo na vlastní úspěch. Wir haben die Kosten der Technologie heruntergeprügelt über Jahre. Und die Technologie hat in China übernommen und kann billiger produzieren aufgrund auch preiswerter Arbeitskräfte. Aber zwei Drittel der Wertschöpfung in der Solarindustrie ist nicht der Zusammenbau von Modulen. Ovšem, dvě třetiny hodnoty výroby těchto solárních panelů nebo zhodnocení nejsou jenom montáže těchto vyrobených fotovoltaických článků, sondern der Maschinenbau, der die Maschinen produziert für die Solaranlagen. Nýbrž tady je důležitost strojního průmyslu, strojnického průmyslu, který vyrábí vlastně ty panely. Und die ist weiterhin deutsch in Deutschland. Und darüber hinaus ist der Maschinenbau gerade im Windkraftbereich ein enormer Wirtschaftsfaktor geworden. Takže já bych poprosil, asi teď už je závěrečné slovo, pana Hlaváče. Vše děkuji, ještě jednou díky za tu debatu, co vedeme. Já možná jednu poznámku než závěr.
Já bych realisticky očekával, že v těch dalších letech, a je otázka, jak dlouho ta doba bude trvat, nedojde k tomu, že bychom vyráběli z obnovitelných zdrojů 100% nebo podobnou část elektrické energie, ale budeme spíše svědky toho, že budeme stále lépe a efektivněji kombinovat ten starý fleet, který sebou Evropa táhne, s obnovitelnými zdroji různého typu. A důležitá byla poznámka, neveďme debatu o potrubní poště v době chytrých telefonů. No, i ty OZE se poměrně zásadně vyvíjejí, jdou kupředu. Už to, když se v roce 2013 podíváme na technologickou vyspělost některých panelů, kterými jsme si zastavili dobrou ornou půdu první bonity, vzbuzuje jisté otazníky, zdali jsme učinili dobře. Každopádně do doby, než se stane jedna základní věc, že dokážeme efektivně akumulovat energii vyrobenou v obnovitelných zdrojích, to znamená, že budeme mít baterie naprosto jiné technologie a jiné generace, než o kterých dnes můžeme přemýšlet, až dokážeme skutečně ukládat energii naprosto v decentralizovaných zdrojích, v domácnostech, v rodinných domech, tak pak teprve začne jiná generace úvah o obnovitelných zdrojích. Do té doby buďme pokorní, do té doby pojďme spíše vhodně a efektivně kombinovat to, co máme k dispozici. Nelikvidujme jeden zdroj druhým, nedávejme nesmyslné přednostní a výhýbky. A myslím si, že to nejzákladnější message z pozice průmyslu je, dělejme to skutečně s rozumem a s kalkulačkou v ruce, a ono se to vyplácí. Já z té debaty jsem pochopil jeden věc, že jsem, když jsem hovořil o svém příspěvku o ideologii, tak jsem zapomněl na jednu ideologii, a to je environmentalismus, který má také jedno jaksi ten ruský pohled, že myslím, že tam jsou taky problémy. Celá ta debata to ukazuje, jo? Je to otázka racionality a zohledňovat to, co nás bude čekat, to znamená kalkulovat s tou budoucností. Ať už tím, že budeme zohledňovat ty efekty nových technologií, tak to, že se nové technologie nás budou prostě vyrábět. Ale to, co je klíčové, nezužívat ten pohled čistě na environmentalismus, že pořebat explodovat minulosti. A to jsem zapomněl, a to bylo.